Jedno okou tramvaj T2, druhou generaci smíchovské tramvaje z americké koncepce PCC, už jsme si představovali na zdejším muzejním exponátu. Dnes se ovšem podíváme na jejich podtyp zvaný T2R. R jako rekonstruovaný. Původní T2 vyráběné v letech 1955 až 1962 si po asi 20 letech provozu zasloužily výraznou obnovu. Pod názvem T2R dostali nový řídící pult známý z tramvaj T3, Místo klasického jednoho světla dostali dvě světla a stejně tak dostal nový kabát interiér. Kromě výjimek si je každý dopravní podnik rekonstruoval sám ve vlastních dílnách. Mluvíme například o Brně, Ostravě nebo Liberci. A právě v posledním zmíněném městě jste je mohli potkat až donedávna, do roku 2018, čímž se Liberec stal posledním městem s tímto postarším vozidlem v běžném provozu. A to zaujalo i dopravní podnik Praha, který si vzpomněl na své dva původní vozy typu T2 Rozhodl se ty poslední vyřazené tramvaje odkoupit a uvést do původního stavu, aby posloužily jako historická, nebo jak to veme, spíše retrovozidla. Základní vzlet přebírají od brněnských T2, a to ve dvou variantách. První vzývá podobu nejpůvodnějších verzí z 60. let, zaúměná zejména jediný černý reflektor nebo ovládací panel řidiče připomínající piano. Fakticky jde tedy o napodobení tu T2 a nikoli T2R ať sebou nese i modernější nepůvodní výzbroj nebo pantograf. Druhý vůz už připomíná skutečně modernizovanou T2R a je tedy bližší současným T3, jak poznáme například z čela nebo z ovládacího panelu. Oba vozy se pišní i koženými sedačkami, velkou lavicí vzadu nebo promyšleným informačním systémem, sestávajícím se z převěných plátem. Rekonstrukci si vzali na starost dílny Ostravské Ekovy. Po měsících pečlivé práce dostali poslední provozní T2Rky Pražská evidenční čísla 6003 a 6004 a dnes je vozovna Střešovice vypravuje do běžného provozu. A troufám si tvrdit, že se s o moc zajímavější kousky dnes v Praze nesvezete. A když koukám na ten ovládací panel, myslím, že i řidiči musí mít pěknou zábavu.